Zdravím vás, přátelé, to je Fox, vítám vás u pokračování v našem druhém běhu Frostpunkem. Hrajeme DLCčko a vypadá to zatím docela dobře. Za chvíli nám přijde oteplení na minus 20 zpátky, že budeme moct udělat spoustu práce, ušetřit nějaký uhlí. Dokonce nám začíná docházet sklad, to docela čumím. To, co nás asi nejvíc brzdí zatím, jsou ty výzkumy ten čas, protože to prostě potřebujeme, aby jelo pořád, takže chlapcům nenařídíme 24 za chvilku. Potřebujeme nasytit naší populaci, lidi začínají mít hlad, pár nemocných nemají kam jít, ale tak to tady prostě je. Dr. House tady jede na plný obrátky určitě. Tak, kotel nám chladne po overdriveu. Kolik máme toho uhlí ještě tady? Aha. Přesně tolik. Uhlí už nemáme, výtečně. Takže další budova potom bude na těžení. Tak, tu cestu můžeme v podstatě rozebrat. Lidi jsou hladoví. Nic s tím zatím dělat nebudeme. Ono je lepší říct, že zatím s tím nic dělat nebudete, než těm lidem něco slíbit a potom to nedrží, protože jsou z toho pak hodně nasraný. A my už nemůžeme. Trošku to urychlíme. A tady hned chlapcům nařídíme 24, protože to fakt potřebujeme. I když to bude jen tak a lidi budou hodně nasraný tady, ale nedá se nic dělat, borci. Tak, další zákon můžeme schválit a to bude, že budeme učit děti, aby dělali mediky. To nám pomůže v ošetřovnách. Tak a už začínají lidi být hodně hladoví, takže musíme. A oni to za chvíli mají hotový, hned to postavíme Hood House, možná postavíme rovnou dva. A jeden Steam Core nám zbyde na továrnu a pak nemocnici. Teď mají zavřen. A nemůžeme na 24, protože by nás vyhnali. Teď 1.24 hodinová směna nás dělí od toho, aby nás poslali z města pryč. Naše krutovláda by skončila. Ty jmenováme byste na dřevo. Ale my ho hned utratíme, takže to je v pohodě. Tak výzkum za pár sekund, přátelé, pět lidí už je hodně hladových. No jo. Někdo umřel. Aha. Pěkný. Ale nevadí, já vím, jak to řešíme, takže v pohodě. Tak, jdeme postavit teda Hood House. A ten musí být v teple, jo. To znamená, že tady bude teplo, snad? No ale ne pod. No ne pod cím, ale líp jako by ho nedáme, že jo? Takže ještě tady za ten sklad. No jo. Jo. Takže jeden sem. A jeden sem. Tyjo, to byl týpek z workshopu zrovna, jo? Ale tak, Steam Core použití, jasně. Ale musíme je nakrmit rychle. No, to víš, je to krutý. Tak, dáme další výzkum a to bude, přátelé, Medical Post Upgrade. Jo, určitě. Lepší ošetřovny. Takže se musíme dostat na ty nemocnice postupně a za chvilku tam budou i ty děti. A za hrnou to tak. A to nevím, pár dní. A jako další zákon postavíme ty kostely, které zvyšují lidem tu naději a uklidňují je. Tak a tak je to, že je lidem zima, takže jestli už nám vychlad kotel, tak když jim to takhle zapneme, vidíš, tak to začne padat hodně, vidíš to? Hodně rychle to spadne. A jsme tam. A jsme v cajku, přátelé, takže nevěřte hlavu, když vás začne, vole, tady populace, vole, posílat pejsko. Tak, hodně lidí už je
hladových, takže musíme rychle dostavit ty hudhouzy a začít makat na tom jídle. Tak, skauti nám dorazili do cíle a našli survivory, což je naprosto perfektní. Podíváme se kolik. Docela dost. Přemýšlíme, jestli je pošleme samotný, nebo jestli půjdeme s nima. Půjdeme s nima a pak se vydáme radši jiným směrem. Nechceme, aby nám z nich většina umřelo. Nejen by tady nebylo nic, si myslím. Tak. Stavte udauzy, přátelé, stavte udauzy. Lidi jsme sklidnili. Máme teda hodně nemocných, no. Pak hodně. Přijím nám další inženýři, takže asi postavíme další nemocnici. Která se nám sem nevejde, tak když. Ale vejde se nám hned za to. Tak a pošleme tam prostě nějaký, no, prostě je tam nastřídáme. A kde můžeš ty děti posílat? No, oni se nějakou dobu učí, že jo? Tak teďko je hodně dobrý, že se hodně oteplilo, to nám pomůže s těma nemocnejma. Tak, rychle dostavit to na to jídlo. A taky uhlí pro nám se. Jasně, jasně. Tam vytřem ty inženýry, sakra, to vlastně. Tak, super. Naplníme. Naplníme. Nemůžeme jim dát 24, ale dáme jim aspoň takhle. A oni už makar budou teďkon. Tak, v hudauzech se nám bude dělat jídlo. Takže oni to je jeden... Oni jedno za hodinu? No. Momentálně jo, protože jedu na 40% a je tam 5 nemocných, jo, to je takový, že... Ale teď postavíme další ošetřovnu, trošku to tu proházíme. Jo, tak lidi do jídel nedej, no. Aby rovno vždycky tam zpracovala. Je tam jeden. Jo. Ale chtělo by to možná asi dva. A ne možná i víc, protože teďkon... Potřebujeme, aby tam makali rychle. Tak, to máme pořešený, podle toho. Další a nemocnice. A jsou teplé ty jídelny? Teda ty... Všechno je v teple. Dokonce tak, že můžeme tady vypnout ty... ...hítry. Tak nám to zbytečně nežere tolik. Takže, dobrý postřeh. Tak a musíme to udělat tak, přátelé, že tady jednoho vemem. Tady jednoho vemem. A sem dáme dva, no. Tak nejradši bych vzali tady, ale tam to docela potřebujeme. Víš to, máme vyplej ten na tom... Kotle. Overdrive máme vyplej. Já jsem ho vypnul hned, co se oteplilo. Že tam nemakají, tam nemají... Jo. Jo, protože už máme... Jo, plno. Tak, jdou nám sem další lidi. Dáme to asi sem, ne? A nebo takhle místo. Ne, tam je to, jo. Ještě se nevejde sem, no. Proto nám toto, toho dřeva musel. Kdy ještě aspoň se stále. Jo, víc. Jo, a tamhle ti pracuje nemoc.
nebo nechtěl víc. Tak já je propustím, protože z toho dřeva máme hodně. Tak. No to žrádlo by to chtělo, aby se dělalo rychlejc, ty vole. Tak můžeme to trošku popohnat, na všem se nám dělá. Na cestách i na barákách. Tak, lepší nebo rychlejší ošetřovny. Nový výzkum a dáme si... Ne, musíme začít ty to uhlí. Takže... Coal mining. Že tamhle už začnou... krutý časy. Za 11 hodin přijde pracovní sítka. To je dobře. To potřebujeme. Jo, oni nemají výdelně směnu, ne? Nemají. No, tohle už je skvěle, radši nebudem. To jsme dali možná zbytečně do prdele. Jo, oni teďkon skončí. To jsem... To bylo úplně zbytečný, přátel. Ne, ale oni se aspoň nejí, ještě tam je pět jídla, tak to nám obědou tak hladový. Já bych nedal tohle, no, ale... Který? To už může být na max. Jenom na jednom. To nevím, nevím teda. To radši počkáme chvíli. Pak podepíšem zákon, postavíme jim ty kostely, oni budou lepší lidi. Objeví v sobě ty lepší stránky, přátelé, víte, jak se to říká, jo? Jo, ten počet už nám klesá, tak... Ale dva už hladový. Jo, jak to vyšlo? No, musíš jim dát 1,24. Aby měla co zpracovat speciálně. Oj! Asi jo, no, jak to nasytíme. Tak, na všem se dělá, tady bychom nějaký potřebovali pak dávat ještě. Tak, můžeme to šoupnout, přátelé, ať nám trošku čas ubíhá, zatím budeme koukat, jak to tady probíhá. Takhle z dálky pěkně, má úplně super atmosféru, už se jako začne stmívat, vidět, rozsvítí se v tom městě. A pecka. A za chvíli tady máme mrazí. Ty krávo, 19 na hladu. A hodně, ale. Když je 24 výdelně, jak dáme i v těch hudauzech, ať prostě jí. Musíme je pak vylepšit. To se pěš, no. No, to není moc dobrý. V hudauzu chudák. Není nezdob. Jo, dlouho jsme je tady docela vydusili, no. No víš. Tak za chvíli jsou tu ale další lidi, což je super. Máme pro ně už i domovy, uvidíme, jestli má nějaké chyby, když tak jeden přistavíme. Tak, jeden domeček musíme přistavit. Tak a to budou zase v zimě chudáci, ty vole. Tak dáme asi... Kam je nám? Tam ne. Takže mi nedám. Tady. To se taky odpadlí.
Na školce dáme. Ale už nám čekají ty. Tak a scouti ty vyrazí teda... Dřeva máme dost. Tam. Třeba tam něco bude. Tak, tím pádem my můžeme doplnit ošetřovny. Můžeme doplnit workshop. 24 nemůžeme, to je škoda. Tak. Tady jsou nemocní. Tak, já tam zatím nebudu posílat, protože třeba máme dost, to by bylo zbytečný. My potřebujeme potom lidi, aby nám postavili ten důl na to těžení toho uhlí. Teďka to ještě vyzkoumaj snad. Tak zákon. Tady jeden. Teď se působí na všechny, čekaj, on působí tamhle na ty, tak... No tam jsou spíš nemocnice. No ne, ono jde o to, že on... Tak jsem. Tak. Čtyři lidi bez domova, tady se staví, nebo bude se stavět. A projdeme trošku cesty. Jo, už nemáme hladový. Bomba. Ono uděláme nějakou zásobu a bude to v pohodě. Tak takhle to hezky obestavíme, ať to nějak vypadá, přátelé, ne? Tak to, ten... že makaj na 90%. To víš, ono, jak to ještě nemáme vylepšený a tak, viď? Tak už se nám dělá nějaká zásoba jídla konečně, už jsme to nakrmili. Teď jenom aby to lidi dostavili, jenže ona je většina lidí v práci. Tak já je možná pošlu do prdele, protože toho dřeva máme fakt hodně a my potřeba, aby jim to postavili. I když 34 to ne, tady makejte, vole. Ne, počkej 34, no tak to je jich to furt dost. Tak necháme takhle jednu skupinu maka, druhá jde pomoct stavět. Tak můžeme to trošku urychlit. 12 nemocných už stíháme léčit, bomba. No a tak musíme to na to umět. To už se zkoumá, to už jenom postavíme. No jako postavím. No jasný, to lupnem sem. To už tam možná můžeme začít dělat cestu, víš? To určitě. Tak tam. No uvidíme, ono je to za chvíli. Tak, working day and night, se vypadá počinu. Tři dny bez nouzových směn, když se blíží mrazy, jste se posrali. No ani náhodou. Ani náhodou, teď právě bude vhodný čas na to uhlí a další výzkum bude síla toho generátoru. Ono jsme sice užili jídlo, ale zase máme zásobu tady na ty věci, víš co. Hlavně to staví už, ty vole. Takhle, v jedné ošetřovně už nikdo není. Oni jsou jako rozkouskovaný, jo. Tady jsou dva, tady jsou tři. Tady jsou dva. Tak jednu zavřem. Tak.
Tak, všude se maká, všude se staví. Výzkum jede. Vidíte, už vám dám 24, hned co to bude. Tak, výborně. Tohle to nám bude zvedat naději, jasný. Jsou v teple ty kostele? Ty nemusí být, ale jsou. Tak, bomba, máme důl. Dáme ho tady k tomu, to je větší. Je tady kousek, ale... Jo, to je pravda. No tak to jo, tak to dáme se. Tak, to bude super. Tak, další výzkum a to bude... Síla generátoru určitě. A potom jsme... Tak, to, 24. Na to dřevo. Na dřevo myslíš co? Na takovej ten... Jak se teda k těm dřevům tady... Víš co myslím? Jak se to dá tady na kraj a má to takhle dosáhnout to dřevo. Ty hitry myslíš, aby nebyla zima. Jo jo, to jo, ty musíme taky vyzkoumat. Tak hele, zase jenom pět nemocných. Tak to zavřeme i tohle. Nebo to spíš počkej, tak to spíš odevřeme tuhle a zavřeme tuhle. Je to uhlí, to bude vám jen tak... Posypíš. A teď přijde ochlazení. Tak jídlo už se nám nadělalo nějaká zásoba, což je super. Tak cokoliv už máme mrtvých. Tyry mrtví máme, přátelé. V naší krutovládě tady. Ty skauti jsou pomalí, víte, já tam ty jak byli rychlí, jak jsme už měli vylepšený. Jenže teď potřebujeme vylepšovat tyhle ty věci, no. Hele, už jenom tři nemocný, to je super. Ten upgrade se stihne do toho ochlazení, se myslím. Jídlo to bude v pohodě. Uhlí. Uhlí to pojede tady. Jo. Tam jim dáme i 24 rovnou a hoši pojedou dobře. Tak tady taky můžeme ušetřit nějaký lidi. Dáme jen další směnu. Jdeme od 6 do 8, tady máme zatím 24, jasně. Tohle můžeme zkusit okolik, o kousínek, jasně. Půjdeme přes víru a pak se bude bičovat a budou se trestat vidíci a to je docela prdel, přátelé. Já si hrozně přeju, aby jsme v tom novým teď úplně DLCčku, co bude se jmenovat Last Autumn. A chci, aby tam byly nějaká nová cesta toho vedení, to by bylo naprosto skvělý. Tak, naplníme důl. Máme tam 5 a 5. To je mix, ať jsou výkonný a 24. No, ale je to úplně to jo. Jen tak za tak. 5, 12. Za 5, 12. A to oni stihnou to udržet. Akorát přes ten kouř nic neuvidíme, ale... Tak se to takhle posunem trošku. Já sice nezvyk, ale... Ještě je čas si na to zvyknout takhle. Ale ono, ať tam to furt nekouří do ksichtu, viď? Co pak? Že bychom nic neviděli. No jasně, jasně. Tak máme hodně surovin, ty vole. No buď rád. Tak ničemu to nestane.
No ono to ty lidi trošku, že nejsou pak tak nasraný. Ej. Jen se teda stavit. Jen co jsem to... To bylo fujo v dole. Přitom tam mají teplo, ty vole, jsou najezený. O co jde, ty vole? Obracovat. A to zabal, si řekl, ty vole, tady ve Fox Townu, vole, tady mě čeká jenom důla, vole, stan. Tak jdem. Tak můžeme to teda asi šoupnout. Už bude. No, to bude úplně jít za 5.12, jo. No, to dělá se. I tak si myslím, že tam budou mít zimu. Ne, dobrý. Ale tady musím zapnout určitě. Jo, maká, oni tam mají 24. A tady taky. Dole zatím na dřevo nikdo nemá. I když... No. Pak musíme nějaký ocelárnu, že já nevím, jestli to je někde, ty vole. Jo, tady. A můžeme dát zkoumat. Tak, když jsme si vychytali to ven z toho, tak bych si dal tu ocelárnu. Mhm. Máme na ní, nebo jdeme pak na postavení. Tam. Ona nemá Steam Core. Ona je právě docela levná. A udělá nám někdo na dřevu, jo? Dělaj, dělaj. A možná můžeme teda poslat i tady ty, viď? Tak máme tu dost. Máme tu dost lidí, tak co by si flákali doma. A za to vím, jo, mají tam. Tak nemocní nejsou, jídlo máme. Tak, skauti našli žrádlo a dřevo. Nic moc, nic moc. Beren hollow. Tady nic není. Třeba tam něco bude? Zatím něco bude. Největšinou, když tam píšou, že tam mezi námi a... Jakoby, že mezi tímhle tím místem a námi je jenom bílá pláň, tak jakoby... Tam většinou nic nebejvá. Ale zatím bejvá, že jsem místa další. Tak my už tu nikde nemáme uhlí na sbírání. Máme. Já si myslím, že bychom měli pro jistotu, když tu máme dost lidí. Si sem... Ty to sbírají tady, ty ne? Ne, to je pila. Já si myslím, že bychom se měli upnout jeden ten gathering, protože to uhlí. Když oni přestanou pracovat, tak to budeme mít jen tak tak. A tady je ho dost, jakoby, takže... Ať to máme zásobu radši. Tak jsme připraveni na každou situaci. Tak, dvě ošetřovny jsou prázdný, ale to je v pohodě. Jídla máme dost. Tady jim pak zapneme heater. A dáme jen 24, protože 100 uhlí to je špatný. Ale víš co, jestli, že je devátá bouřka, devátý den a ještě to není bouřka? To jo, no, to už předtím měli. To je super, to jsem hrozně rád, že je to tady jinak, to jsem v podstatě chtěl. To předtím už jsme měli, myslím, tam byl nějaký sedmý, dávno, šestý pátý den. No. Někdy pátý den už to bylo. Takže hukot.
Tak stavte, stavte, trošku to zrychlíme, přátelé. Tak, hitr. Lidi. 24. Musíte prostě už jet, ty vole. Jo, ještě jim nařídíme na potom, jo, teďka vlastně nemůžeme. Tu další směnu. Zásobídla máme dost, to je super. Tak, máme ocelárnu, jdeme ji rovnou postavit. Tady máme... Tak... Tupneme k tomu cestu. Tak. A můžeme nový zákon. Večerní modlitby. Zvedá naději, snižuje tuto, dobrý. Aha, to zvyšuje efektivitu, takže do toho jdeme. Tak. Hele, my nemáme výstup. Teď jo, teď mám úplně zadat. A on teď se dokončil. Tak, a jako další... Dáme lepší domy. Tak, postavíme šrajny. To ty práce, ne? Nebo... Jo, jo, přesně tak. Tak, tady to bude ovlivňovat Hood House a tu ocelárnu. To je bomba. A tady jim dáme taky. A k tomu workshopu teda. A k workshopu a k jídelně, viď? Tady. No, takhle. A k nemocnicím vlastně taky. Takže to zasahuje všechno. Bomba. Tak. Ty nám hodně pomůžou. Uhlí jede. Chtělo by to, aby scouti našli s tým kory nebo lidi, no. Tak můžeme urychlit. Dva lidi umřeli, ty vole, kde? Tady, jo. Stáhnu doktory a... Tak já tam všechny dám, no. Tak všude je to obsazený teď. Nebude už to ocelat. Je. No, to je super. Ty šrajně nám hodně helpnou. 11 lidí máme. A máme teda kolik? 6? 5. A tamhle už se nám rýsuje bouřka. No, ale stejně 14 týden. To je super, no. Je super, že to je jinak. Třeba bude i další. Ještě chudne. Tady, tady budou lidi. Vidí tam movement. A tady budou... Tady určitě jdeme za lidma. Dobro, já mi se čupají jde domů. To si píš. Je tady umřeli, jo. Počkej, ty umřeli mě potřebujeme.
No a když mě máme koho dále tyhle celá. No, my pošleme jedny lidi ze dřeva na ocel. Jo, počkej, my jsme vlastně už to udělali. Tak ty lidi z toho uhlí asi. A když to bude špatné, tak tam můžeme vždycky nařídit novou 24, jak tam doma bude to jako taková jakoby poslední zásoba. To zní dobře, ne lidi? Tak, ocelárna. Zapneme jim heater. Na to ocel tak nespěcháme. Tak ne, ne, ne. Těm 24 kurá nebudem, tady dáme, až to pak bude. No, určitě ne. Tady to zatím necháme, 722, no to zatím necháme. Tak, a jdeme. Tak jo, můžeme urychlit. Koukneme se, jak nám to tu hezky jede. Ty vole. Ty jedou. Musíme vyřešit uhlí před bouřkou. Oni nám neudělají zásupu velkou, oni budou tak udržovat. No, možná by se měli udělat to, že bych zbořil jeden hoodhouse a postavil bych za toho druhej na uhlí, jako jsme to měli předtím. Protože... Jo, protože jakoby jídla budeme mít dost. Ještě když schválíme zákon na polívky. Jo, takže... Tenhle. Asi tenhle, viď? Jo. Tam pak když tak přistavíme i nový domácnosti, kdyby skauti našli lidi. Tak jo, takže... A nevím, když to pak vylepšíme, tak ten jeden bude víc produkovat, víš, toho jídla. No jasně. Jo, tak tam šlo to, aby jsme si udělali nějakou zásobu. No, oni to teďkon budou prostě dodělávat, viď? A jsme v pohodě. A budeme mít Steam Core na další uhelný důl a lídek. Protože podívej, oni to stíhají udržovat, ale i tak to pak. No, musíme udělat zásobu jako předtím, to je to pro. Tak, lupneme ho. Sem. Tak. A lupneme tam rovnou jeden shrine. Ať tam makají, vole. Tak. To by bylo. Teďkon se modleme, ať najdou skauti další přeživší, protože máme zatím tady těch lidí docela málo. Dva lidi mají hlad, ale to je v klídečku. Možná si uděláme spíš tým vše. Ať si máme čím zvedat při tom infu, že přijde ta bouřka. Ale lidi začínají nechávat osobní věci u těch krajinů. To je dobře. Nepotřebuješ na něco třeba? To s tím pak bude. Ale tady u těch, ty tam budou na furtě, takže ty můžeme obestavit. Trošku spotřebujeme, už by jenom postavili. Tak.
oni léčí pomalit než ošetřovny, takže to zatím necháme. A dáme ty večerní modlitby, jak můžeme zvedat hloub a diskontent, jak můžeme dávat co nejvíc 24 hodinových směn. Tak. Jo, ty lidi ne, jak se nedávali, to bylo dobrý. To bylo dobré. A před tou bouřkou musíme dát určitě ten generátor, že? No to jasný. No my ochrání celý kon za výzkum. Jo, jo, domy. Domy. Jo, to spotřebujeme dřevo, to je. To si píš. Tak možná bych jim nařídil v ocelárně 24, ať můžeme začít dělat ty domy právě. A na pile... asi taky. Nemají víc, 277 to mají stejně. Oj, nasraný, já vím. A na uhlí ještě nemůžeme, že jsem to udělal dobře. Tak. Bankhouse research, super. Tak, jdeme lidem připravovat lepší bydlení. To bude mnohem dřív než předtím, viď? Mm-hmm. Začneme s těma, co jsou dál. Já to asi spotřebuju, ruď. No, děkuji. 71 lidí bez domova. Já žiju, to jdou všichni na modlitbu. Jo, no. Co jsi udělal, ty jsi mi to ukončil? Ne, modlitbu jsem udělal. Ať se nám sníží to nastavit, pak můžeme dát na tom dolů 24. Tak tady nám to dostaví, borci. Jo, ten, ta ocelárna prostě je nějak pomalu, ne? To víš, no, nic moc efektivita zatím. 34 za hoďku, no to bude zvedat. Jak to budeme dolepšovat? Dej nový výzkum. Jo, nový výzkum si dáme. Možná bych to dala na ty... ohledně toho topení, jak je teďka hodně ocelárna a takhle kolem, tak zvednout ty... Kvůli té země, co se blíží, 100%. No, já myslím ty vítry. Ty už máme. No, tak a jestli myslíš by... zlepšený, no. Tak to musíme tohle, a to by sám časem taky hodil, že potřebujeme ocel. A tak musíme stavit ty baráky. Takže bych dal zatím ten Steam Hub. Ať můžeme potom jim postavit k těm k elektránám, ať můžou dělat i v těch velkých zimách. Krása to uhlí? To nám vypne generátor. No počkej, to jo, ale sakra. To už nepomůže. Musíme dát 24. Tady už můžeme za mě sedět. Ale je to potřeba, vidět nám ten generátor. No nejvíc. Počkej, tak uděláme to, že... Tady nemusí mít, tady musí mít. Tady teď nemusí mít. Tady musí mít. Tady nemusí. Jo, nikdo tam nemaká, tam jak to... A tam to hned? A, tam je to zavřené. Ono to vypne, no. Ty vole. Podívejte se na to, ty vole, tak to je síla, jako. Ty ještě tam hoši hned naběhli, co to postavili, hele. Teďkom tam dostaví ještě šrajn a budou makat ještě o trošku víc. Ty vole, tak tohle bylo hodně těsný, jako. Aha. Pěkný. Dva dny, no. A ono, až to zase roztopíme, tak to bude v pohodě. Spíš, až postavíme ty domy, to měli kde bydlet chodat. Tak ty domy se jim staví, vědě, já nemůžu za to, že makají pomalu koštěta. No, ale když to zapnu, tak nám to dojde, no. Musíme makat i v tom druhém dole už. Tady postaví další šrajn. To ne, to je za 6 hodin.
Tak. Makáme, makáme, hoši. Ty vole, to už jako tolik umírá, jo. Ježiš. Co bez domova? No tak, když jsou kundy a staví pomalu. Tak já nevím, hoši, vole, jak jako... Máte lepší domy, musíte si je, vole, postavit, ale... Jako tady být asi nemusíte, no, třeba máme na tři prdele, tak běžte radši stavit. Tak to je rychlejc. Tak, my potřebujeme jako spíš tu ocel, no. Tak, výzkum, ten nám zatím nejde, ještě nejsou v práci. Tak zatím dáme postavit další domy. Tak. A pak bude už jenom poslední. Tak, no, ono to spadne. Podívej, to je v tom druhém kostele. To nejde, ono to je na všechny. To víš. Tak jeďte už, jeďte. Už jim zapni ten tu druhou tu, ono už se to teď utrží. To se nejsem jistý. Jo, za dvě hodky půjdou do práce i ty druhý. Ne, proč? Mám to padá, půjdu. Ale mají tam zem. Nemrznou, no. Proto umírají. To spíš ty, co jsou v práci. Uděláme spíš to. Stavte si ty domy, kurva. Tady ty to taky nemusí být. Musí. Nemusí. Tam chodí. Ne, to fakt je jinak, věř mi. Tak tam dáme jednoho. Tyba, tady jsou jenom... A tady taky. Vrátíme populaci. Jo, víš. Doufujeme, že skauti někoho najdou. Tak, stavte si bráčky, plebáci. Tak, poslední. Super, všichni budou mít lepší bydlení, než přijde bouřka. A teď přijde velký ochlazení, to... no ty ten důl. No, jsem ti říkal, že to nevydrží. Ne, ty oni už jdou do práce. Jo, ty jim to máš až odus. Až teď. Ach, vy výborně. Oh, pracovní skvěl. Bereme domů. Bereme domů hned. No tak za tím vemrou všichni, tak jak máme nový lidi. Tak počkej, tady nám mrznou uši. A co oni tam dělá? Dřevo. Ježiš. Postavu. Dřevo jak to nepotřebujeme, jo, tady musíme zapnout. To je radši pošli na uhlí. Tak, hlavně ty domy, ať se jim dostaví, tak. Výborně. Ani jsme nemuseli používat toto. Už vypadá líp, ne, přátelé, než ty stany tam. Tak, fajn, tady se 24, tady se 24. Dřevo se nejede. Ale tady asi budete muset. No, blíží se velká... Okay. Musíme, no. Budou tam mít teplo? No, nic extra. No, moje penze. Ale... Musíme vylepšit ty... ty. Jo, teď my už je budeme, my už je teď lepší. Ne, ne, já myslím, že ne. Jo, tak on děláme, jo. No, no. Já myslím, že myslíš vylepšení heatru, ale jakoby my musíme i vylepšit tu technologii těch Steam Hubů. Zahřívačů. A teď to nějak trvá to stavení těch baráků, ty jo. Dělá na tom 7 lidí.
Na 0 pro. Teďko nám jdou 3 místa na sběru uhlí, tak... No jo, ale tam to jenom na 38, takže má jedno uhlí za hodinu třeba. Ne, už 108. Jo. Ono než tam všichni přijdou. Tak a naděláváme uhlí. Domky se dostavily, hele. Vlastně. Tady na tu budovu, na tu senem, tam nemusíme zapínat vítr. Tak. To bylo podle mě důležité udělat před tou bouřkou, protože to je pak prdeli. A co, tak zase každá mrtvola je pro nás transplantace orgánů, ne? Tak to jsou zase nové možnosti. Teďka na co budeme šetřit, abychom vyskoumali? Teďka musíme furt makat na tom, aby jsme měli lepší doly, lepší topení. Kotel. Jo, to musíme to topení. Jo, uhlí nám jede teďkom super. Vlastně 4 na druhém dole, pojďte hoši. Tak v klidu to rozdejchaj. Tak, nemocný se léčí. Jo, aha, ale oni se léčí. Musíme takhle. Ať se nám léčí rychlejc. Tak zákony, na ty čekáme. Kauti jdou s lidma, no jo, oni jdou s lidma, počkej. Kolik teda potřebujeme? 30 lidí bude to, takže 4 domy potřebujeme. Ale tak tady můžeme dát jeden, jo, on tam nevejde. Krávo, padaj lidi, no. Tak jak to máme na to těžší, no? Já se tak myslím. Protože nikde není nikdo nemocný. No, to je takhle fakt ale vždycky. Když to máš na těžší, tak lidi prostě padají víc. No, jistě. A prostě musíme přijmout, přátelé. Že tu máme ztráty. To nemusí nadřet. No. Ale asi nemusí. Já bych je poslal. A hned jak budou ty vyskoumaný, tak jim to musíme postavit, aby nám tam neumí. Teď to staví už asi hodinu, ne? To je dobře, že přijdu další lidi, no, protože... Máme 10 mrtvých. Lidi jsou sjednocený vírou. To je sakra dobře, přátelé. Super. Tak jo, tady si sekneme další epizodku. Doufám, že se vám videjko líbilo, uvidíme se zase příště, jestli se vám chce, přátelé, klidně to někam nazdílejte nebo dejte nějakou zpětnou vazbu. Mějte se zdar.